Jo, dámy a pánové, tak vás vítám u dnešního streamu, dámy a pánové. Dámy a pánové. Dámy a pánové. Ono to funguje, takže to jsem ráda, takže Facebook, Instagram, jo. Takže vás vítám, jdeme zachránit, jdeme pro lajky. Kdybyste náhodou neviděli stream, tak si to můžete pustit se záznamu, anebo prostě počkejte do zítra a zítra bude na YouTubeku streames. Jakoby video z toho, z včerejška. Takže buďte trpěliví, jo, jasně. Takže máme to všechno, tady to si můžu zavřít. Hele, Fortnite mi funguje, jo. Už mi funguje ten Fortnite, takže dneska Fortnite bude. Takže máte se na co těšit dneska. Dneska začínáme, oni jsou dřív tady na streamu v 5:30, takže dámy a pánové, pokud chodíte do školy, tak je na čase. Hele, o všedním dnu, prostě od 5, jo, od 5 odpoledne. Někdy mi to nevíte, že budu mít něco, nebo prostě to, tak vás prostě potom šoupnu na ten příští den, ale to vám řeknu to, že to, takže tak. Takže vítám vás, dámy a pánové, u Metra Exodus, u streamu. Takže, dámy a pánové, užívejte si tady to videjko, nebo tady ten stream. A Facebook, Instagram jako Pája Pácelerová, tam mě můžete sledovat, jako YouTube kanál, jako Pája 6, tam mě můžete odebírat, jsou tam veškerý streamovací prostě streamy, videa z těch streamů. Je tam i Fortnite, co jsme hráli předevčírem asi, v pátek, že jsme dali win, tak to včera, co se mi nestalo. Já takhle hraju, jo. Fortnite, tak jak bylo asi 3 ráno a já jsem hrála Fortnite a stala jsem win, ne. A já, to prdele, proč jsem to nestreamovala? Takže jsem dala po 3. win. Jo, po 3. v této sezóně win. Takže po 3. Pro vás to bylo poprvé, protože prostě to. Takže tak, takže YouTube kanál jako Pája 6, tam mě můžete odebírat. Sledujte mě i tady na Twitchi, jo, jako Pája 6. Dejte mi tady srdíčko, abyste patřili do naší rodiny, rozsáhlý už. Takže já si myslím, že prostě jsme dobrý. A dámy a pánové, je to tak, je to tak. Je to tak. Takže tak a ještě jednu tu donate, taky mi můžete dát finančně mě podpořit donatem. Když se koukáte živě, tak je za 4 minuty půl 6. Je neděle 6.10. a my tady hrajeme Metro Exodus a vlastně, když se koukáte živě, tečkon, co jsem právě řekla, tak tohle máte odkaz a když se koukáte se záznamu, tak je to taky jednoduchý. Ohledně prostě to, tak vlastně Twitch/Pája 6 u službě a tohle máte odkaz a vlastně můžete, hele, je to přes PayPal, můžete mi dát 50 korun, 100, 200, 500 anebo 1000, do 1000 maximum, aby jakoby
jste mi nedávali zase 5000 a to a abyste to, prostě to tisícovky, to musím nějak, jakoby to, už jsem, jakoby tak nějak to, takže tak. A já mám tady čajíček a to, a když mi dáte donate, jako donate, tak já vám dám na svůj kanál, na váš kanál srdíčko za to, jo, aby prostě to, ta podpora, ještě mám Discord, jako pár sestečka. Tak jo, hele, takže my tady to, takže tady to máme, takže já to odstartuju, jo, a to odstartuju a mělo by to všechno fungovat. Já jsem tady koukala na Nerda Adama, protože jsem to a tam bylo třeba u které hry prečí nejvíc muži muži. Tak já jsem to, že tam jsou 2 části Zaklínače. Co když najdete sérii, teď spoiler, a když umře někdo. Takže fakt jako, a u toho jsem si vzpomněla, že prostě Zaklínač 3, to i tady budeme hrát, to je jasný. To je prostě, i když mi to nebude, tak prostě si to nějak zařídím, vole. Protože tady tu hru, Zaklínač 3 je prostě úplně nejlepší hra ever. Ever. To prostě, hele, tady to 5.10. jo, takže jdeme. Mrtvé město. Vše je rozhodnuto a vyřčeno. Do města půjdu jenom já a plukovník. Chlapi nejsou spokojení, ale myslím, že všechno je tak, jak to má být. Plukovník si dává za vinu Aninu nemoc a nikdy by nedovolil, aby za jeho chyby pikali jiní. Naše chyby. Jestli pro ní neudělám více než vše, co bude možné, nikdy si to neodpustím. Je čas jet. Auto je připraveno. Čím dříve vstoupíme do místního metra, tím větší bude naše šance, že se vrátíme živí. Takže dáme, pánové, tady jsme skončili, jo, pokud jste neviděli záznam, tak záznam je, takže tak jo, jeď. Já si myslím, že ji ztratíme, já nevím. Pokud, hele, já nevím, já jsem to nikdy neviděla Metro Exodus, ani u Akreluse, takže nevím, co očekávat. Takže já jsem viděla teď Residenta Evila, to Village, poprvé, vole. Fakt to. Já si myslím, že já nevím, něco mi říká, že tady umřu. Já si myslím, že to nedopadne dobře. Jak mi říkal ten včera Zoltr Tlušťoch, toho zdravím, děkuji za sledovatel,
můj první v říjnu. Už by to chtělo nějaký jakoby to, takže mě podpuste. Ty vole. Tak jo. To práva. Ty vole, to... Takže ta potajtí, jo. Ty vole. To mi připomíná ten katastrofický film Ten poté. Takže my... Já si myslím, že tam potkáme, já nevím. Já si myslím, že tam potkáme ty vole, já nevím. Fakt, jako... Já si myslím, že tam buď to umřeme. Jo, doprava, jasně. A teď kam? Teď je ti rovně. Ty vole. Doleva, jasně. To je... Co byste si mohli, nebo co si mám zahrát po televa? Tak to půjdeme to pěšky. Počkej, ty... On byl tady a ne, to je tady, vole. Co? Tak co je? Jo, aha. Ečko. Ne. To je hezký, ty vole. To je hezká hra. Já jsem koukala na, že 3 díly jakoby špatný. Že prostě, který jsou 3 díly, jakoby celá série dobrý, ne? U Nerta a tam Zaklínač, Bioshock, Metro a to. A že ono to bylo, tady to
Ty vole, to je z roku 2018, mám takový pocit. Takže vůbec jako. Tak jo, jdeme. Ty vole. What the fuck? Wow. Kam tam je? Skrz ten autobus. Tak to bude jako... Tak jo? What the fuck? Woohoo! Ty krá... Super. Ty krá... Já vím. Hele. To ty... Ty vole, to je debil. To ty nic není já. Ty vole. No. Jo. To počkej. Zase mutanti. Tady to bude epický, že fakt jako... Je to a vás to baví očividně tady to. Jo, tady. Něco. A to právě.
Pojď. Dobrá. Něco, hele, že by něco. Kdyby tady něco to bylo. Ne. Něco tady. Hele. Kaseta. Aha, selená látka. Aha. No dobrý, kam jsi utečel? Ty vole. Jo. Dobře. Ty chapatela, vole. Tady.
Ty vole, mi tady chcípne. Nic tady nemáme. Ty vole, tak toho jsem si nevšimla. To je hezký, no. Vy to vidíte dost, jakoby, to světle, ale já to vidím, jakoby, dost, jakoby, to. To je dneska 1,5 hodiny, takže ještě hůčku nějakou, takže se nepojďte, nezapomněl jsem na vás. Dneska bude i to, hele, tady je nějaký zápisník. Mrtvé město, přepis, radiotelegramu. Komu velitel skupiny rychlé retakce Oskom. Podplukovník Chlebníkov. Toto je rozkaz doručit CAT výtrženíky na zvláštní oddělení a okamžitě se vydat zajmout uprané pozice na stanici Sibirská. Předseda Oskom generál poručík Vinogradov. A takže to je tady nic. Takže my jsme našli nějaký telegram. Jako mě baví, co mě baví, hledat ty poznámky. No, jakoby jestli tady budou další přeživší, tak pojď nahoru. Dobrá. Hej, vytáhni mě. Pojď. Děkuju, ty vole. Děkuju, podplukovníku. Kdyby si nebyl tak pomalej, tak vole, to jsou ty NPCčka, vole, pomalý. Sticha. Teďkon, ty vole, před chvílí že to vypadá jako to, nabíječka. Že to vypadá dosti jako pochybně a on mi teďkon řekl, že to vypadá dost pevně. Tak jako co, vole? Jo, mám ne novou košili, ale mám tady tu košili, která se mi dosti líbí. Takže tak, no. Já vím hele, já jsem nikdy neviděla, fakt vám přísahám, že jsem nikdy neviděla Metro Exodus. Co je? Fakt jsem neviděla nikde ani prostě to Metro Exodus. Ty vole, světli si jo tady, ty vole. To mi připomíná Metro, já nevím, jako já teď si nevzpomínám jaký, ale hlavně, jo. Není tady zápisník nějaký? Ne. Já hledám ty zápisníky, aby jsme měli co číst. Protože mě zajímá ten příběh. To je prostě,
Hele, co jste neviděli mý předchozí jakoby to, tak já jsem natáčela i to dřívější metro, i to metro Last Light a tak, no. Takže tak. Takže se podívejte na to před 5 měsícema asi, nebo před 4. Prostě fakt jako to bylo dobrý, jo. Před 5 asi, nebo před 6, nevím. Ty vole, to je po mrtvolách. To je sadistický. Ale mně se líbilo, jako tak jo. Ty vole. Tady normálně, tady prostě... Oh. Ty vole. Ty vole. To bylo hodně těsný, jako. Jo, on to říkal. Tak tady to bylo jako... Jako upřímně vidět tady ve sračkách, jakoby to. Jo, pomůžu ti. My máme sílu. Ty vole. Jako upřímně, jo, ti je radši první. Sibir? Aha, tak o tý mluvili. V tajtom dopise. Staratary tady a my hrajeme takovou dobrou hru, ani tu tady není, dámy a pánové. Ale děkuju za podporu u mýho pátečního streamu, úplně prostě forride, 24 let, už to není ono, jako jak to bývávalo, ale hele, koupím si lepší vybavení, koupím si lepší sluchátka, koupím si lepší prostě něco jiného a to, takže co je? Počkej, a co je tady? Jo. Tady je to uzavření.
ty jsme šli. Jo, nezapomenu. Hele, tady je nová to ušoupaná zpráva. Komu? Velitel skupiny rychlé reakce Oskol. Podplukovník Chlepníkov. V reakci na vaši žádost číslo 13217 a tímto podávám následující hlášení. Během výslechu zajatci uvedli, že hlavním motivem pro jejich účast na masových protestech byla obecná nespokojenost s ekonomickou a sociální situací. Cituji. Makáme jako šroupy ve špinavých tunelích a vy sráti si sedíte tam dole a žijete pohodlný životy. Už 10 let jsem neměl jediný bez masa, i když celou tu dobu dělám na dobyčí farmě. Přijede. Tu stáváme, že makáme jako dostáváme pouze jednu malou dávku zelené látky měsíčně. To nám úplně k hovnu. Vy smrti máte toho zeleného svinstva plný patohy. Poslední kapkou, která je ale přinutila přitat se k výtrčeníkům, byla dle slov vůdce skupiny domnělá konspirace vedení Oskol. Myslíte si, že když rozebíráme vagony tady v tom Zapatákově, že nic nevíme, kámo, tak to se teda pleteš. My víme všechno. Pohlaváři komise vedení Oskol se chystají prchnout z města jako krysy. Proto shromažďují všechnu zelenou látku. Že je to tak. Necháte nás tady chcípnout. Víme to všechny už od zimy. Proč odvekli půlku našich chlapů, vzali je nahoru, aby vyklízeli koleje? Proč ten náhlej rozkaz k rozpěhnutí lokomotivy je tady zaparkovaná věčnost a měli jsme ji rozebrat. Teď chcete, aby ji opravovali. Musíte si myslet, že jsme úplně vykumovaní. Po výslechu byli výtrženíci kvůli nespochybnitelné sabotáži předání zvláštnímu oddělení tak, jak si to žádá startantní postup. Vyšetřovatel zvláštního oddělení Oskol Perepleččik. Tak jo, hele, to je všechno. Tady máme masku. Ne, nemáme. No to je jedno, ale já mám tady sumánkový čaj. Víte, já jsem pila v nemocnici. Pokud nevíte, tak jsem pila v nemocnici 5 dnů a že to... Ty vole, kam to mísíme, vole? Jako upřímně, tady ta hra se mi fakt líbí se všeho nejvíc.
Jako, hele, když prostě to, ale prostě fakt jako se mi líbí. On má masku, nebo ne? On asi nemá. Co to? Ty piče. Co? To potopě. Dobře. Kdo to je? Kdo to je? Ty vole. Ne. Kdo je? Co to je? Tak to je naháněčka. Takže konečně dalšího spojence. Takže jsme našli dalšího přeživšího. Taky mi to podáš ruku, jo? Ne, tak ne.
Takže... Co? Kde je ten kluk? Kde je ten kluk? Kde je ten kluk? Pojď. Kde je ten kluk, vole? Já nevím, kde je ten kluk, vole. Aha. Jo, no tak on nám otevře bránu, tak to je super. Tak jo, děkujem. A myslela, že... Ty vole. Ty vole. Jak to dopadne, dámy a pánové? Co to je? O. Tady tu. A radši. Nová posánka. Rozkazy. Komu vojín, chleby, kov. Po dobu trvání nepřítomnosti velitele přepírá vedení nad krytem vojín chlebníkov. Kromě svých běžných povinností má až to odvolání na starosti následující úkoly. Utrčovat ve sekretu uzamčené za všech okolností při opuštění krytu, dvakrát kontrolovat zámek,
2krát denně kontrolovat bolest houbala a spálit všechen objevený slis na prach. Společně se ženou půdou je lepší přijít o jeden záhon než o celé pole. Nikdy nechodit do špinavých stanic, kontrolovat, opravovat pasti alespoň jednou za 2 dny. Není důvod, aby zvířata trpěla, přesto jsou smutovaná, jíst játra bez otomlování, udržovat baterie, vysílačky nabitou a být připraven na kontakt v poledne po půl hodiny. Hlavu vzhůru, podplukovník Chlebníkov. No, takže takže oni taky hledají to. Dobře, takže tu sám, jasně. Ty vole. Ty vole, já si myslím, že... Dobře. O, tady je workbench. Dobře. Takže dáme, pánové, tady jo, aha, my nemáme ty. Dobrá. Vyčistit, vyčistit, vyčistit. Maska je úplně dobrá, takže dobrý. Tak jo, máme to. A kde máš tu zbraň? Já bych to asi ne... Já nevím. Jestli tady ještě... Tak jo, tak ten.
Ano. To je lék nějaký. Takže je to na nás, dámy a pánové. Je to na nás. Je to na nás a what? Ty vole, já jsem... Ne. Počkejte. Ne, já jsem si neudělala to. Ty vole. Tak jo, ten sám. Ten... Ne. Tady asi? Jo. Ale tady potřebujeme. Tady se nedá nikde jít. Ale tady... Jo, takže tady nic není. Stejná, takže jdeme nahoru. Jdeme za ten lék, ty vole. Jako upřímně já se bojím, prostě. Já se bojím, že ten plukovník, jakoby, to. Hele. Poznámkový blok. 12. února. Druhý tým potvrdil, že hlavní sklad je prázdný. Kontejnery ve skladu jsou plné prázdných beden. Zásobu radioprotektoru máme na 1 měsíc. Je čas omezit zásobování. Vyšli tým prohledat hlavní budovu. 20. února. Tím se vrátil z hlavní budovy 70% ztráty. To je nepřijatelné. V přízemí je při současné spotřebě dost radioprotektoru. Asi na půl roku. Na příštím setkáním komise k diskusi plán taktika. 2. března. Plán taktika byl udělení údržby komise přijat. Zvláštní oddělení zodpovědné za dopravu se postará o operaci čištění kolejí. Všechny zálohy povrchových operací budou převedeny na zvláštní oddělení. Ztráty budou nahrazovány kárným oddílem. 18. března. Operace čištění kolejí začíná. Oddělení údržby hlásí, že oproti plánu je spuštění přibližně týden, a to kvůli nedostatku filtrů a ztrátám přesahující očekávanou úroveň. Pozor při údržbě. 27. března. Zvláštní oddělení musí alokovat 2 roty ke střesení týmu čištění. Zálohy vyčerpány, práce je dokončena pouze na 30%. 11. dubna. Nepokoje potlačeny. Trať vyčištěna z 30%, zvýšená bezpečnost se vyplácí. Ztráty se stabilizují na udržitelné úrovni. 17. dubna. Masové nepokoje na několika stanicích, zvláštní oddělení nedokáže reagovat s dostatečnou silou. Zabezpečení čištění tratě zaměstnává příliš mnoho jejich mužů. 50% hotovo.
Nyní postupujeme podle plánu. Oddělení údržby bude oceněno. 2. března. Nepokoje na špinavých stanicích, tunely, uzavření barikáda na klíčových křižovatkách, situace stabilní, obyvatelé čisté stanice pod 50 let budou naverbováni do zvláštního oddělení. 19. května. Průlom v centru. Ztraceny oprněné vozy, situace je kritická. 20. května. Tým podplukovníka Chlebníkova lokalizoval průlom. Tunel zdemolován, výtržníci zastavený před stanici Sibirskaja. Čištění trati obnoveno, dokončeno 70%. Veškeré dostupné jednotky zvláštního oddělení přisazení se k zajištění bezpečnosti operace. 5. června. Stanice Sibirskaja ztracena. Podplukovník Chlebníkov vydal rozkaz k obnovení posádku za každou cenu. 7. června. Chlebníková operace byla velkým úspěchem. Výtržníci na stanici Sibirská byli zničeni. Chlebníkov povýšen do hodnosti plukovníka. Čištění trati dokončeno na 90%. Oproti plánu jsme napřed, všechny rezervy jsou nahoře. Já se tu napít. 20. června. Čištění trati dokončeno na 100%. Doprava funkční na 90%. Zásobovací oddělení hovoří o dojezdu 1400 km. Podle dostupných satelitních snímků by to mělo stačit na cestu k Bajkálu skrze čisté oblasti a ještě by nám mělo 300 km zbýt. 28. června. Lokomotiva spálena protestujícími. Plán. 17. července. Síly zvláštního oddělení na povrchu jsou odříznuté. Všechny zálohy shromážděny na velitelství. 2. srpna je konec. Myslím, že je to tak dobře. Dobrý, ty vole. Tak tady to... Dobrý. Ono se mi to tady vylilo. Takže počkejte. Píči. Proto mám tady, vole, ty uprousky, kde se to vylilo. Jo, tady. Dobrý. Easy. Takže jsme se to dozvěděli, že oni nějaký plán měli, ale ten ne to, protože vlastně jo, tady to už nejde dát to, ty protestující spálili tu lokomotivu a že prostě to, takže si myslím, že to úvod. Co je? Co za? Jo. To nic. Takže jdeme.
Mě baví prostě prozkoumávat jako u zaklínače, potom prozkoumávat každý kout. Jako to se mi líbí prostě u toho zaklínače. Tak zaklínač a tady to se nedá porovnat. Jako. Se nedá porovnat. Jako. Tady nic není. Takže jdem dál. Je tady. Se Metro 2034. Tady nějaký deníček. Takže tady nic není, tady něco kapá. Jo, tady jsme byli, ne? Jo, tady jsme nebyli. Tady jsme nebyli. Já nevím, kam máme jít. Jo, že tady jsme skončili, takže musíme jít k tomu. A je tady něco, ani. Je to zajímavý tady to. To je prostě takový... Dneska mě to baví. Dneska... Ty vole, tady ty mrtvoly a tak, to je tak depresivní, co to je? Jo, to si vemu. Počkej, a... Musíme jít tady, ne? Nebo... Tady je někde páčka, nebo... Počkej. Jo. Tady by... Někde mohla být páčka. Jo. Ty vole, tady... Ty vole... Nebo tady, že by... Něco...
Ale tady ne. Tady jsme, ty vole, tak kam máme chodit, ty vole? Tady? Tenčo. Tady nějak? Ne, tady jsme se... Ne to. Počkej, ty vole. Já se... Tady... Jak? Tady by prostě to, ale... Ty vole, tak jak? Ne. Ale tady by prostě to... Tenčer. Abo... Hej, tak teďko jakoby nevím, vole. Tak já nevím. Tady prostě. Ne. To prostě já nevím. Nebo tady ne, tak zkusíme. Tak zkusíme. Možná tady, nebo to ne, to je píčové. Možná. Nevím, fakt jako nevím. Ale tady prostě, to je, alebo, počkej, alebo kde, toto, to počkej, co to je? Ne. Takže tady ten vlak je špatný. Je to tady? Ne. Tak já nevím. Já fakt nevím. Ne. Tak já nevím, prostě, nevím. Ty vole, my jsme něco udělali špatně. Alebo tady něco?
Jo, tady! Jasně, no. Už jsme to, ty vole. Už jsme tady, to, ty vole, doma. No ty vole. Ne! Ty vole, ty svěje. Jo, tady. Hele, můžu jít dolů, nebo ne? Můžu jít dolů. Pojď. Jo, tady jsme to. Tak super. Tak jo, tak tady jsme to. Tady se točíme tím. Co je? Jo, musím ho držet, to Ečko. Tak super. No ty vole. Jako upřímně. Hele, tady se může jít nahoru. Tady nám něco ukázalo. Ty vole, my musíme jít sem. No. Super.
Tak jo, tak jdeme dolů. Pomalu, ale jistě. Jo, tady je... Tak. Dámy a pánové, u tajtí loďky se s vámi rozloučím. Takže uložit. Takže dámy a pánové, u tajtí loďky se s vámi rozloučím. Už je 6:45. A já jenom chci, aby... Jo, 6.10. jasně. V 18. Takže my pokračujeme zase zítra. A dámy a pánové, rozloučím se tady s váma. Děkuju, že jste tady byli, jo, tady se mnou, že jste prostě to i se záznamů, když koukáte, tak prostě mě ale jakoby upřímně pokračujeme dobře. Našli jsme jednoho přešivšího, našli jsme prostě mapy, jo, mapu a teď ten toho prostě to. Takže tak jak to bude, jakoby si myslím, pokračovat dobře. Já si myslím, že pokud tady to přežijeme, tak si myslím, že přežijeme už léta co. Takže dámy a pánové, rozloučím se s vámi. Jo, House vydal nějaký videjko. Tady mi píplo, máme mnoho času. House jsem 2krát viděla momentálně naživo. To bylo taky to bylo poprvé na Vodafone Festu nebo na Euphoria Festu, kde malí kyti a já jako dospělá, vole, asi 17 letá, vole. To bylo dobrý, jo. Dále a pánové, tak jo, mějte se, Facebook, Instagram, jako Pája Pázalerová, tam mě můžete sledovat, jako YouTube kanál, jako Pája Řeš, tam mě můžete odebírat, tam jsou veškeré mé streamovací věci, takže to, ale zatím se neloučíme, jo, Fortnite ještě si zahrajem, tak nějak večer od 8, od 9, tak jak když to dávají srádci na premě, takže si myslím, že to, ale dneska jsme si toho užili dost, si myslím. A jo, loučím se s vámi, jo. Ještě mi dejte, sledujte mě tady, dejte mi tady srdíčko na tenhle kanál, moc si toho vážím, abyste mě sledovali a budeš patřit do naší velké rodiny. Takže dej srdíčko, budu za to moc ráda a ještě donejtem, nebo kdyby si mě chtěl finančně podpořit, tak můžeš, je 6:47, je 6.10. je neděle, tak když se koukáš živě, co jsem teďkon řekla, tak tohle máš odkaz a když se koukáš se záznamu, tak vlastně to taky funguje, Twitch jméno Pája 6. Dej tam u služby na mém kanálu a tohle máš odkaz, je to přes PayPal, můžeš mi je hodit 50 korun, 100, 200, 500 anebo 1000, je to na tobě. Jo, 1000 to je prostě ta maximální částka, co mi můžeš poslat, takže žádný velký čísla tady jako rozhodně nechci, ale je říjen, všichni, jako to, přes to léto, to bylo takový, jakoby nic moc, já se můžu podívat vlastně, ty vole, kde mám tu, vlastně to a Julie, no 11, Julie, 15, august, a
No ten september nepočítám, to jsem chvilku ležela, jako v nemocnici, takže tak a když mi budeš dávat donate, když mi hodíš donate, tak já vám dám srdíčko na váš kanál, takže to se taky cení. A ještě dáme pánové Discord, jako pajasos.. Tak jo, dáme pánové, loučím se s vámi, mějte se a zítra se uvidíme zase u Metara Exodus, zase hodinka a půl, jo, necelá. Já to budu takhle říkat, že prostě, hele, o ty všechny dny odpoledne, protože prostě všichni končí v 5 a prostě nebo v 5 přijedou a rovnou prostě tady já, jak říkám, já ve středu mám něco, ve čtvrtek taky, v pátek taky, jo. Takže to nebude takový to, ale kdyby nevyšel stream třeba, tak mám něco, nebo prostě něco se stalo, tak se nebojte, při Fortniteu si to rozeberem a to, alebo ten druhý den, nevím, ale to ale Fortnite mi funguje, takže dneska vás zvu na Fortnite stream v 8 hodin, v 9 hodin, jo, je to na vás, nebo je to na mě, takže dáme pánové, rozloučím se s vámi a čau, mějte se u Metara Exodus, anebo u Fortniteu dneska večer, jo, budu na vás jakoby záležet a uvidíme se Fortnite večer dneska, anebo zítra u Metara v 5 hodin. Čau, mějte se.